Lidi, vítejte u mého dnešního videa. Tohle video nebude úplně nějak zdlouhavý, já si teď pušnu 50 000. Teď jsem pušel celkem, no. Bych to mohl pušnout. Aby to nebylo tak jednoduchý. Tak, to udělám se, ne, zatím ne. A tak vezmu Bibina 200 a zkusím to s Bibinou. Bibi je teďka takovej, no jako není to můj main. Já nevím, co mám teďka za main, já teď nikoho neměním, ale Bibi je teďka moje oblíbená. Ona je teďka OP totiž, no. V klidu, ale. Ej. Get out. To jsou moje bedny. Nice. OK. To by mohlo fungovat nějak. O. Co jako jinak nabustil. Já uteču. Nechci ho fightit, on jako je OP. Že půjdu sem. Tam bude někdo ten Miko, takže já bych možná zkusil zabít toho Mika. Hej, v klidu. Kámo. Hej. Jakože, ale co to je? Ty kokos, z toho šima. No nic. A to je on asi. Jo. To je on. To je King jako. No. Don't mess with the ball. Get out. Moje. Což tak možná si skipnu nějaký části, kde to bude nějak zajímavý. Nebo jako já chci fightit, ale necháme, jestli tady bude ten bůh. Takže. To dáme s tímhle chlapem. To nevadí, ne? Za to nemůžu, za to, no. Hele. Ale já, že se to nestalo. Všichni můžeme být šťastný. Hezky jako. S tím pojeme, jestli jsou z toho 50 000. Já mu dám tomu Spikeovi. Yes. Jak to, že to tam nešlo? Víc, jenom takhle málo. A nevím, kde je. No tak jako, co mám dělat? Ale koukejte lidi, co mám. Co měl tady, co? Kdo ví, ten ví. A kdo neví, tak se asi nedozví. Já jsem... Tak jo, tak jako neplánoval jsem, že to video budu natáčet asi půl hodiny, ale jako zatím to tak vypadá, takže já chci těch 50 000, takže se vezmu jako, jo, já se vezmu někoho špatného, pak to dám jenom, ale já se vezmu čaka. Pak
Pak dáme jenom tu jednu gameku nějakým lepším. Ach jo, mě to tady doteď šlo úplně jednou, už jsem to pušoval. A teď to zapnu, kámo, a najednou mi to nejde. Myslím, že dám. Jako jeden z nich se jmenuje Eddie a má čeká. Tak jako Eddie, no. Pít. Tady máte další Píte. Evo, Eva, Ava. Stejný. Já nevím moc, jak to funguje, jestli to musí být v tom spojený, nebo... Fakt skvělý. Ne. Hezky, já si postavil hezky, no. Teď mi to vyšlo. Jdu si stavit dálnici. Co se pít? Je tak bacha. Tak to už není pít, to je někdo lepší, že jo? No stejno, tady pokol. No tak to je pít. Klasický pít to Fortnite, no. Pít to Fortnite. Já se podívám, kolik mi budeš chybět. Jo, tak ještě můžu dát tak 2 viny můžu dát. OK. 2 viny a pak mi stačí jeden nějaký vin. No jako, kde mám nějaký působí, takže 2 viny tady dáme. No pojďte, ne? Ček tady na vozíku. A jo, on je jako na vozíku. Ale koukej, jak se jde, on je fakt na vozíku. Já myslím, že je ve vaku jenom. On je na vozíku. Chudák čák. Co se mu asi stalo? V klidu. Jak chcípnu. Jo, já jsem zapomněl na začátku zmínit, takže mohl byste dát like a odepírat mě, byli byste moc hodní. No, já se tady počkám. Budu videa i z něčeho jiného, z nějakých jiných. Já můžu jako dělat videa z hodně věcí, no. Ještě jeden ven můžu dát. Já si to pokazím. A vyjde mi to s tím čekem, kámo. To doufám, že se nestane. No. On než zaútočí, než se mu dobije ten útok. To už ty vole. To je úplně dlouhý. V klidu pem, hypopem. Už tak mi komentu můžete napsat, co jestli chtěl, abych natáčel. Ale jako něco, co jako víte na mobilu a takový jednoduchý věci, jako nějaký nic, jako že něco, k čemu se dostanu, dokud si to nezaplatím, jo. Hezky Ava. No jako Avandua. Evan, co? Říká Avantiva. Wow, fuj, už jsem se... Takže... Teď. Dáme s tím chlapem.
Velmi skill musím dát 50 000. Kdybych to nedal skill, že jo, tak to je no skill. Co? No logicky, když to nedám skill, tak to je no skill. Nejde to. Ale jdeme s tím chlapákem. Jo, to je jako to... Do toho videa nedám asi. Nakonec si myslela Davnet. Nějaká Davnet asi. Yes. Neboj. Já nevím, jako co se týpek čeká. Jako chvilku jsem se že chcípnul, takže tak bych to, no to bych neměl možná. To je jedno, ale nechcíp jsem. Já chci s účkem použít na toho posledního. Kde? Kit už čeká. Tam je. Využiju gadgetu. Jo, to jsem ještě nebylo, jo. Skvělé, že to je bylo, aspoň, že má hodně HP. A když bude to, tak hodně HP mít nebude. V klidu. Yes. Nice. No. A jo, tak aspoň se řekneme toho, tak. Aha, tady se stalo. Kámo, konečně. Tak jo, tak jdeme na to. OK, dá se. Lepší než nic.